Ahoj lidi, já vás tady vítám. Dneska jste mohli vidět, že jsem přidal skill Pindovi a skončili jsme po tom, co mě vlastně Sectopoid vyndal. Měla by tam být menší obtížnost, protože abych to dal. Jo, je tady střední, OK. Na hard to hrát teď nebudu, aby jsme se moc nezdržovali. Tak uvidíme, jestli je porazím. Já vím, že je to trošku stažení z toho, že vás to nebude moc asi bavit, ale pořád je to aktivní. Jo. Tak, tebe si zastavím. A vy si vemte ty snipery, no. A ty si vem zkus vzít toho druhýho. Jinak mám problém s nábojema. Došla mi munice. Tak. Au, ty vole, co to bylo? Jako fakt? Získali jsme vlastně štít, který můžu používat pro svoji jednotku. Oni jsou tamhle. Tak, jeden dole. Nebudeš nic házet, chápeš? Zvedni ho aspoň, ne? Oživení. No tak. Granát, musím utíct. A já žádný granáty právě nemám. Vemte si někoho na starost, třeba tohodle. Já vyzdvihnu tam toho, ať neuteče. A ty nemá žádný cíl. O, to jsem si teda naběh. Abyste si nemysleli, že to jako, že tady hraju hned na to, že jo, tak jo. Ale tady jsou náboje, to jsem si předtím nevšiml. Ale do čeho? Jo, do tyhle zbraně. Kde je ten sniper? Už není. Tak. Hele, tady jsou další. Střelivo. No, 50 dobrá, no. A jdeme ještě pozbírat, jestli budu moct. Ale neschovávej se. Shiftem, Včkem nějakou tu munici, pokud mám tu stejnou zbraně. Jo, mám 170, protože přijde. Ty vole, co to je? Kapsle. Ty vogo, hoši. No, tak help, to jsem si naběh. Já se nemůžu uzdravit. Ano. A ty mě krej. Teď nevím, co jsem to chtěl říct, ale dělej, už mě vyhýluj, chlupe. No tak. Jinak jste mohli koukat na stream, tak pokud jste to stihli ovšem. Akorát, že tam je trošku problém s tím, s kvalitou, že tam jsou trošku pixely, takže berte to na vědomí, jinak je to dobrý stream. A kde je ten druhej? Já to chci přelíst. No, teď granáty, ano, správně. Do každé domácnosti. Hele, má další obtus. Jo, teď dostanu ty miny, ne? Jo. Který můžu pokládat. The engineer's landmine explodes when approached. Place it in checkpoints to limit the enemy's movement or to set up a trap. Ano, přesně, když vlastně se přiblíží k ní, co tady šaškuješ? Miny. Silové pole. Kde jsou ty miny tady? Jo.
A můžu je dát do určité vzdálenosti. Jo, tam to moc asi nepůjde. Nevadí, ale stejně přijde sektopoid. Cíl. Možná už tady, jo, už tady je. Štít. Sektopoid je fakt hrozný. Jo, vidíte, mina vyšla. Hell, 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 helling. Co to mám za zbraň? Jenom nevím, jestli... Dělej. Už by mohl jakože... Ne, to si děláš srandu, ne? No, tak ho... Au, došla munice. Zase. Už chcípni. Pryč, hoši. Ne, to jsem nechtěl, sorry. Tady se pojďte schovat. Než sem dojde. Máš minu? Mino, máš minu? Jo, teď projdeš tudy, ne? Jo, to by mohlo vyjít. Silový pole, hoši. Tak, já si nějak poradím. O, on jde přímo na mě. Proč jdeš po mně? Moment, moment, tě zadržím na chvíli. No. Tak, stimulant, ještě healing. Honem, honem, nebo mě tady vykyli. Není to moc rozumná volba, že? Dělej! Já se ani nekryju. Za chvíli přijdou další. A já nemám... No, to je fajn. Ano. Mám něco? Nemám nic? Tady jsem někde viděl. K sakru. Pojďte sem. Tamhle je bouchačka. To musím vyměnit, snad se tam dostanu. No tak, já si pořád pletu tlačítka. Zase jako sorry lidi. A ještě tady ten sektor prostě běhá určitě, že jo. Takže minu. Onem. Zdraví máme. A ty budeš mířit na koho? Co to je? Nechci. Tohle už bys nemohl snad dát, pokud se to jakože nevysere. Tak. Něco dalšího, prosím vás. Jo, tamhle jsou další, OK. Takže změna cílu. Říkám změna cílu. 83%. A musíme se přemístit. Takže hoši, půjdete sem. Tamhle jsou taky nějaký zbraně, takže já se tam dojdu. Tedy aspoň doufám. Au, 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 ale až za chvíli. No jo. Nemám. Cílový pole, to je fakt vynikající na tohle. Já budu mít možná třetí úroveň. Pokud ho zabiju. O, nezabiju. Zase náboje. Ty vole, seber to. Já tady nechci skápnout. No tak. Kapuč, vole. Máš minu, super. Oh. Bude sranda teďka. Tak.
tebe dodělám. Teda aspoň doufám. Tak. Kam utíkáte? Oni mají heala. Sakra. Tak se soustřeď na tohle, ty. Já potřebuji náboje a nemám, tyhle. Ani do jedné zbraně. Ale můžu udělat, ještě máme štít, nemáme štít, musíme počkat, ok. Jo, díky. Tak, počkej, kam? Ličko. Kde to je? No. Tak. Odpoj štít ve třelcu, tak jsem to zvládnul, sice na střední obtížnost, ale jako bohu dík, protože ono už teď je to takhle jakože velice těžký. Tak to předběhni. A jdeme odpojičtit, a jinak je to vlastně epizoda ochránce. Druhá polovina, to jsem možná nezmínil. Tak. A teď vůbec už nevím, co mě tady čeká a nemine. Já se ještě podívám, je mine, jestli tady někde nejsou náboje. A jsou. Střelivo. OK. Do tohohle nemám nic. Tak felas. Následovat. Tady naši chytráci v laborky říkají, že nám systém zvládne i malé dítě. Ha. 11 stupňů, 35 severně, 23 východně, to si nebudu... Neměl bych utíkat. A ona stejně ta raketa odletí. Dobrá práce, Vánoci, padáme domů. Tak jo, já bych řekl, že to stačí, takže stav družstva. Chlup dost má druhou úroveň, Šourek má skoro vlastně druhou, nebo mají druhou úroveň technologie. Lékařský batoh jsme získali, jsem získal v minulém, jsme získali, když to tak jakože budu brát v množném. A aspoň vidíte, kolik tady bylo ve třelců. A jinak fakt přehled ochránce, jo, druhá část, 25 minut, tak lidi, já se s váma loučím a těšte se na další. Ještě se podíváme teda na základnu, co tam vůbec bude a tím to ukončíme. A jinak bude Get Even pátý part. Tak, děkuji, že jste dokoukali až do konce.